Trenére, jak to vidíte? Špatně to vidí. Šlo, dvě díry, jako 91. Tak to je dobré, ty 8 letko. Kdo nám píše? Co se třepe? To je to pravda. To je autobus. Teď už běžím za hodinu a čtvrtě. Běží? Jo. Pojď, Libore! Líbo! Pojď, Libore, pojď! Pojď, Robo, pojď! Pojď, Robo, pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď!